Rozhovory s Helenou. Dnešním hostem je pan Pavel Vosoba, kouč, podnikatel, autor 5 bestsellerů, spolumajitel poradenské společnosti MC Triton. A o čem si budeme povídat? Co je úspěch? O penězích, slávě, kráse, pomíjivosti, smyslu života. Pavle, v poradenství se pohybuješ víc jak 30 let, pracuješ na českém, slovenském, ruském trhu a projektově pak ve většině zemí Evropy. Říkáš, že práce je tvým největším koníčkem, baví tě, když můžeš sledovat a pomáhat při osobnostním růstu druhých a nejlepším klíčem k úspěchu ve tvé práci je umění naslouchat a mít rád lidi. Svůj čas investuješ do rozvoje nastupující generace, a to především na půdě ČVUT, strojní fakulty. Jsi členem European Independent Consulting Group, mezinárodní sítě lokálních lídrů a také členem expertního týmu podnikatelské platformy Helas, za což ti velice děkuji. Jsi autorem několika knih, z nich poslední dvě knihy Dokonalý život a Únik z průměrnosti se staly bestsellery. Děkuji, že jsi udělal čas a dovol mi hned první otázku. Co je pro tebe úspěch? Hele, ty jsi toho tolik řekla, že jsem si ani neuvědomoval, co všechno dělám. Přiznám se, že jsem se při některých těch okamžicích musel stydět, protože mně připadá, že to, co dělám, je spíš normální, než že je to něco, jak si řeknu, výjimečného. Ty knihy, které jsem napsal, nevím, jestli jsou bestsellery, ale v každém případě to nejkrásnější na těch knihách bylo, že jsem je napsal sám sobě a že jsem vlastně vedl dialog sám se sebou. A to je možná i ten začátek k tomu, co se ptáš, kde já dneska vnímám největší úspěch, a já bych to spíš řekl radost a pocit toho vlastního života. A to je opravdu, když pracuji s lidma, a ne vždycky je člověku dobře, a čím je člověk starší, tak ne vždycky má tolik energie, aby dokázal výborně naslouchat, aby se dokázal vcíťovat, aby tam bylo to, jak říkají Řekové, komunio, to přijetí toho druhého. Někdy se neubráním jeho hodnocení, neubráním se posuzování, pak se za to samozřejmě stydím sám před sebou. Ale to, co bych řekl, mě dneska nejvíc naplňuje, je skoro nepřetržitý dialog, který vedu se sebou, a teď čestně prohlašuji i právě dialog prostřednictvím komunikace a dialogu s jinými lidmi, protože díky nim já poznávám znova sebe, poznávám je a vlastně tím neustále mohu přemýšlet o tom, co je pro mě život, co to znamená teď a tady. Takže to je takový úvod, jestli se ptáš na to, co dneska v tuhle chvíli, kdy mě za měsíc bude 63 let, co je pro mě úspěch, tak je to přesně tohleto. To vedení toho vnitřního dialogu, toho pocitu, co dál, kam dál, a ta cesta, která je stále přede mnou. Pavle, tady v té práci se, já bych řekla, poslání věnuješ 30 let. Prozradil si svůj věk, vidíš, já jsem se neptala, řekl si to sám. To je polovina skoro tedy života zatím. Co pro tebe byl úspěch v těch 30 letech a které milníky jsi prožil, aby se případně to vnímání také posunulo? Myslím si, že to je velice přesná otázka, protože v 63 letech se člověk dívá na svět úplně jinak než ve 30. A když se vrátím, tak v těch 30 letech to bylo skutečně to standardní ocenění. Neboli ukázat těm druhým, že jsem lepší, že toho umím hodně, že věci dokážu, že ti lidé mě budou oceňovat. Chtěl jsem být vždycky lídrem, jsem si přál. Mnohdy jsem to přeháněl,
A dost často jsem jednal silou, agresivně, ale to bych řekl, že pro ten věk, kdy je člověku 30, je docela typické. Takže v těch 30 letech jsem cítil za úspěch, že dělám práci, kterou jsem chtěl, kterou jsem si vysnil. Já jsem vždycky chtěl pracovat s lidma, to jsem měl asi od malička. A já jsem začal učit na stavební fakultě. A to mě, už tehdy mě to docela naplňovalo, byť jsem nevěděl vůbec nic, neuměl jsem vůbec nic, byl jsem o lekci před ostatními studenty, ale ta práce už tehdy mě bavila. A jediný, bohužel, co jsem si tam chtěl dokázat, že jsem opravdu dobrý a aby mě ty studenti oceňovali. Takže pro tebe bylo důležité ocenění druhých. Přesně. To je, ta zajímavá cesta, o které jsme si také povídali a budeme povídat. Prosím, ty tady vlastně v tom medailonku, nebo já jsem v medailonku řekla, že vlastně podporuješ nastupující generaci. Jak to funguje a koho si vlastně vybíráš? Vyberou si tebe a jdou za tebou a požádají se, nebo vidíš někde velký potenciál a nabídneš vlastně svoji pomoc a podporu? Většinou je to tak, že mě osloví sami jedinci. Já když vidím talent, tak samozřejmě jsem hrozně rád bych ho rozvíjel, ale dokud on si sám neřekne, že by se mnou chtěl spolupracovat, že bych ho provázel na té cestě, pro mě je to největší tajemství odhalit ten jeho osud hned na začátku. Takže teď, když se přiznám, tak se zamýšlím u každého mladého člověka, se kterým pracuju, co bude ten jeho osud, kam ten jeho osud směřuje a možná i trošku ten osud, který jeho já vidím, tak ho s tím jakoby odhalit, ale samozřejmě ne, abych ho předjímal a ne, abych mu ho určil. Ale to je něco, co mě teďka u těch mladých lidí zajímá asi nejvíc. Když mám odpovědět na otázku, jestli já si je vyhledávám nebo oni, tak je to to druhé. Vždycky čekám, až někdo přijde. Dneska už vím, že jedině to čekání, trpělivé čekání a to oslovení pak může způsobit to, že s tím člověkem můžeme jít dlouho. Jak to máš se svými zákazníky? Tam je to, řekl bych, hodně, hodně podobný. Když si sednu s těmi zákazníky, tak já vlastně dneska dělám asi okolo 10-15 lidí průvodce, možná už 20 let. Já nechci jmenovat, jsou to většinou úspěšní, schopní lidi, podnikatelé, jsou ve vrcholových pozicích a mám z nich radost, ne protože dosáhli toho společenského úspěchu, ale že udrželi ty hodnoty, o kterých jsme spolu na začátku hovořili. Protože spolupracuješ a věnuješ se úspěšným lidem, mají něco společného, jak jednají, čím se odlišují od dalších jiných lidí? To je dost zajímavá otázka, když o tom přemýšlím, tak hodně z těch lidí, kteří mě oslovují sami, tak jsou na nějaké cestě. A mě potkávají v tom okamžiku toho vnitřního rozhodnutí. To znamená, oni mají poměrně dost příležitostí, protože jestliže někdo o sobě přemýšlí a je mladý a uvažuje, kam chce jít, to už je jakoby velký úspěch, protože většina mladých lidí trošku tu cestu ztratila díky tomu, jak ta společnost dneska vychovává děti a stále do nich cpeme spíš znalosti, vědomosti, místo toho, abychom je učili žít. Takže oni se na čas ztratí, ale ty, co se neztratí, tak s nima tu cestu zpřesňujeme, hledáme ty další kroky a hledáme to vnitřní rozhodnutí. Takže
většina těch mladých lidí za mnou přichází, že se chce rozhodnout. Není to rozhodnutí vždycky nejlepší. Jo? Možná, že jejich rodiče několikrát nepochválí, protože někteří jsou na vysokých školách a z té vysoké školy odchází, protože chtějí pracovat rukama. Někteří chtěli dělat oboru právničiny. Teď si vzpomenu na jednoho, kde mě tatínek dokonce si nadoporučil a on šel dělat sport. Takže je tam spoustu zajímavých lidí, kteří jsou před rozhodnutím a já jim to rozhodnutí se snažím nebo dám jim nějaký prostor, aby se mohli rozhodnout víc, aby to přijali vnitřně. To je asi to nejdůležitější, protože lidé se neustále jakoby rozhodujou, ale to rozhodnutí za druhý den, za měsíc mění a začínají znovu. Tak samozřejmě s tím se dosáhnout nic nedá. To rozhodnutí vnitřní je nesmírně důležitý a já na něj obrovsky sázím u těch mladých lidí. To jsou ale ti mladí, ale určitě, když koučuješ lidi i 10-20 let, tak už mají třeba, jsou středně mladí, řekněme to takto, a mají úspěšné firmy nebo jsou na vrcholné pozici v korporaci. Mají tito lidé něco společného nebo jaký je jejich návod na úspěch? Tam u lidí, kteří se pohybují mezi 40. a 50. rokem, tak u mnohých z nich dochází takzvanému procitnutí. Oni pochopili, že do té doby museli opravdu vydolovat ze sebe všechno, co se dalo, aby obstarali rodinu, aby tu rodinu zajistili, aby vůbec měli rodinu, aby se prodrápali nahoru. Je to skutečně boj. Jo. V okamžiku, kdy člověk skončí tu školu, tak má pocit, že neustále s něčím bojuje, soupeří, musí se někam dostat. Jo. Ta společnost to v něm ještě daleko víc podporuje, že ten člověk musí být vidět. Ale kolem toho 40. a 50. věku, kdy ten člověk už něčeho dosáhl, tak přichází ta strašně jednoduchá otázka. A v různé obměně si ji každý klademe, každý z nás, a to je otázka, a to je všechno? A to je všechno, co jsem dosáhl? A to je opravdu takhle, je ten život, takhle bude fungovat a teď už budu fungovat takhle do konce života, budu tady sedět, budu podnikatel, budu mít ty peníze, budu tu firmu rozvíjet a to je všechno. A tohleto, a to je všechno, když jako uslyším u těch lidí tu představu, ale já potřebuji ještě někam dál, já potřebuji jít za ten horizont, já potřebuji něco překonat jinýho, tohle přece nemůže být konec. Tak to je něco, co je potom hrozně zajímavé. Takže většinou se potom ke mně vrací ti lidé kolem 40, 45 a tam začínáme opravdu řešit to, co v tom životě pro člověka je důležité a jak dál naplňovat ten svůj osud, který možná i dočasně člověk si odložil na neurčito. No vidíš, ty jsi zmínil peníze. Tak jaký máš vztah penězům ty? A rozhodně je období, kdy peníze jsou synonymem úspěchu. Já si troufnu říct, že peníze jsou určitě důležité, protože oni jsou odrazem naší energie. A ta společnost je postavená tak, že ona nám platí za náš čas, za naše myšlenky, za naši tvořivost, za naši práci. A ať už je to hodně nebo je to málo, tak jsou odrazem. Je to tak. Je to jedním z těch společenských vyjádření a těch žebříčků. A určitě to není možné úplně potlačit, jak se někdo snaží. Ale stejně tak nelze jenom u toho zůstat. To znamená, úspěch a ocenění nemůže být daný tím na váhu, kolik jsem vydělal peněz a kolik jsem vyrostl od předcházícího roku jak jsem bohatý, slavný, úspěšný a tak dále. Jakmile tohle se stane tou hodnotou, tak je to opravdu jenom touha po tom výkonu, je jenom touha
potom neustále někam směřovat a růst a člověk se v tom de facto úplně ztratí, protože v principu neví, co dělá, proč to dělá a jenom ví, že ten hlavní cíl je vydělávat víc a víc a být víc a víc a prostě hromadit. A je to jedno, jestli je to v malém, jestli je to ve velkém. Takže tomu člověku dříve nebo později to dojde a začne mu být samotnému z toho trošku smutno. A stejně tak začne přemýšlet o tom, co teda s tím dál. Já jsem v tom podtématu měla o penězích, o slávě, pak bylo o kráse pomíjivosti a smyslu života. Krása. Pavle, ty jseš jeden z patronů také našeho dámského klubu Hellas Ladies Club. My vás tam máme několik a my jsme moc rádi v dámském klubu, že tuto pozici, čestnou pozici přijali i pánové, že se nebáli. Prosím, řekni, jak na tebe působí krása ženy. To je nádherný a nebezpečný dotaz. Já bych to viděl zase ve vývoji. Do něho. Ano. S mým narůstajícím věkem jsem si uvědomil, že okolo mě je čím dál víc krásných žen, s povzdechem si musím říct, protože na začátku je samozřejmě, jsou ženy neskutečně přitažlivé fyzicky, ale musím říct, že já jsem závislej a doslova, a to do písmene, na ženách, které jsou moudré a mnoho žen je moudrých a je krásně poslouchat. A pak miluju ženy, které jsou oduševnělé. To znamená, že oni mě dávají určitý pocit, který já sám nedokážu zažít. Pocit takového vztahu, který vůbec nemusí být ani sexuální, ani fyzický, ale je zkrátka příjemný, protože ženský pohled na věc je jiný než mužský a to je zase to, co mě nesmírně láká. Takže já poslední dobou si na ženách nacházím to, co je právě odlišné a poslouchám a snažím se jim naslouchat a vnímat, protože oni mě obohacují. Samozřejmě pochopit vás není úplně jednoduché, asi to nikdy nepůjde, ale musím říct, že ten vztah se neuvěřitelně vyvíjí. Takže já mám dneska rád ženy ve vztahu, když řeknu, že krása je vyzářené dobro, tak pro mě ženy jsou krásné. Děkujeme. V našem klubu jsou ženy všech věkových kategorií, všechny oceníme, co jsi řekl. Prosím, pomíjivost, další pod motto toho našeho povídání o úspěchu, je něco, co tě minulo ve tvém životě, a nebo potažmo lituješ něčeho, co jsi v životě udělal nebo i neudělal? Tak já bych pomíjivost hodně přirovnal k tomu, když člověk na něčem lpí. A to naštěstí mě nějak jaksi minulo, zřejmě rodiče mi v tom asi pomohli, pravděpodobně otec, který byl ředitel z učňovské školy s vadami zraku. A když jsem se ho ptal, tati, jak se mám chovat k těm nevidomým? Teď jako když s nima hraju fotbal, tak já mám výhodu. A on říká, chovej se úplně normálně. Jo. To je jenom jeden z možných věcí, jak ty to vidíš. A oni to možná vidí úplně jinak. A od té doby jsem si uvědomil, že opravdu přijímat odlišnost a nevnímat sebe, že budu lpět na něčem, co je pro mě strašně důležitý, výjimečný, ale že vlastně přijímat věci tak, jak jsou, že přicházejí a odcházejí, tak to mi asi hrozně pomohlo. Takže já za ten svůj život jsem vydělal poměrně dost peněz jsem prodělal a dost peněz jsem rozdal a to dělám pořád. A ty peníze mě jaksi nikdy netrápily, paradoxně, nikdy jsem je nějak neschraňoval a jediné, co jsem dělal, že jakmile jsem ty peníze měl, tak jsem je začal okamžitě
do něčeho dávat, do něčeho užitečného, co jsem považoval, že má smysl, jako teďka, když jsem si vlastně na starý kolena založil reality developmenta a stavíme domy, ale domy takový, který se mi líbí a který jsem chtěl vždycky stavět. Takže ta pomíjivost je pro mě věc nelpět na ničem, co v tom světě je. Bohužel je to i s těma nejbližšíma, ať už se odstěhují nebo umřou, už záleží na člověku, jak on to přijme. Takže pomíjivost já v tuhle chvíli vnímám jako nelpět na ničem. To je to první, ale tam byla ještě druhá otázka, zeptala ještě na něco. Jestli lituješ něčeho, co jsi udělal či neudělal? Jo, to je zajímavý. Lituju pouze to, když jsem někomu ublížil. A dokonce ublížil vědomě. To a do dneška, jestli mě něco občas probouzí, tak je to, že jsem zrovna se s někým nevypořádal úplně dobře, protože, jak se říká, když je člověk mladý, tak je agresivní, je silný, je pyšný, jo, a ne vždycky se dívá kolem sebe. A samozřejmě to se člověku vrací a s těmahle věcma samozřejmě se člověk musí vyrovnat, protože to tak bylo v tu dobu. Ale když bych měl říct, že z něčeho lituju, tak to jsou právě tyhle okamžiky. Ale to, jestli jsem prodělal peníze, jestli jsem se špatně rozhodl, jestli jsem šel někam, kam jsem jít neměl, jestli jsem se oženil dvakrát, tak jestli jsem měl mít víc dětí, tak se přiznám, že takovouhle lítost žádnou nemám. A je nějaká situace, která tě v životě úplně nejvíc obohatila lidsky? Těch situací bylo víc. Myslím si, že mě hodně obohatil rok 89, kdy opravdu nastaly neuvěřitelné změny, kdy člověku se otevřely obrovské možnosti a já jsem si najednou uvědomil, že ten svět je úplně, úplně otevřený a že můžu dělat cokoliv, co si umanu. To do toho roku 89 mi až tak nepřipadalo. Takže tam bych řekl, že to otevření bylo veliký a mělo celá ta společnost na mě měla velký vliv tehdy. Já jsem si všimla, že jsi i hercem, to jsem neřekla. To má úvodní medailonku, protože jsi součástí filmu Sebepoznání. Pavle, o co jde? To natáčel Tomáš Adam. Jste měli možnost se potkat, myslím, že tam se mnou vystupoval. A Tomáš Adam je jedna přesně z těch osobností, který bych si představoval, že tady bude víc a víc. Má velký duchovní rozměr i už ve svém věku, řekl bych, že si prožil velikánský vzestupy a velikánský pády a to právo natočit film s výraznýma osobnostma, já bych řekl, poděkoval, protože já se necítím opravdu výraznou osobností, ale to, že mě oslovil, asi bylo s tím, že já jsem ho v určitý fázi mu pomohl na té jeho cestě a pomáhám do dneška, tak mě tam vzal. Jinak ku podivu, když mě bylo 14-15, tak jsem si přál být hercem. Takže trošku mě to lákalo a nakonec se to projevilo až u mojí nejmladší dcery, která studuje DAMU. No tak to je úžasný. Ještě se vrátím k tomu filmu, prosím, Sebepoznání, o čem to je? Tam každý z nás vypráví, které ty životní okamžiky mu pomohly v tom vnitřním světě, to, jak se dostat až k tomu koření, který každý jsme dostali, ať už geneticky, nebo duchovně, nebo jakkoliv. A ty jednotlivé příběhy každého z nás tam ukazují, jak jsme na to šli a co se mi na tom líbí, že to není, že je to natolik rozmanitý a
natolik různorodý, že každý si z toho může odnést cokoliv. A to se mi asi na tom líbí nejvíc. Vůbec dneska bych řekl, to, co potřebujeme, abychom vedli otevřenější dialog, je umožnit tu rozmanitost toho dialogu. Nevést to typicky černá, bílá. Jo? Je to špatně, je to dobře. Čím víc bude těch odlišných cest a postojů a názorů, tím větší budou mít lidi odvahu, když ten film uvidí. A to myslím si, že tímhletím ten Tomáš byl vedený, že to byla jeho představa, jeho vize. Já nevím, myslím si, že se mu to asi povedlo, protože je opravdu talentovaný. Já se těším na premiéru filmu Sebepoznání. Myslím, že vysílání bude zdarma na Facebooku, tak kdo nás uslyší, najde si to tam. Já bych ti velice ráda poděkovala za upřímné sdílení. Věřím, že budeme příště zase někdy pokračovat. A ráda bych ti poděkovala za celou podnikatelskou platformu Helas Budujeme hrdé Česko, která je tvořená projekty ocenění českých lídrů, ocenění českých podnikatelek, ocenění českých exportérů a Helas Ladies Club a Helas New Counters Club. Vše nejlepší, hodně zdraví, spokojenosti, skvělých momentů s báječnými lidmi a tvými studenty. Děkuju ti. Heleno, já ti taky moc děkuju a doufám, že jsem vám neudělal příliš ostudy. A přeju hezký den. Děkujeme mockrát. Naschledanou. Ahoj.